A dnes vám ukážu, jak se snažím otevřít kokos. Je k tomu dlouhá cesta, teda alespoň u mě byla. V chytrých videích jsem se dozvěděla, že na to potřebuju šroubovák a kladivo. Tím šroubovákem musíš sem udělat díry. Je na to lepší křížový šroubovák, ale ten jsem ve svém nářadí neměla. S použitím síly jsem se nakonec probojovala dovnitř. Teď si do skleničky odliješ tu vodu. No, je jí tam jenom pár kapek, to ani nestojí za řeč. V těch videích, co jsem viděla, ti silní muži teď dvakrát, maximálně třikrát bouchli kladivem a kokos se jim otevřel. Já bouchala asi půl hodiny, až si sousedi mysleli, že tady v bytě dělám nějakou rozsáhlou rekonstrukci a pořád nic. Říkala jsem si, že já si raději neoloupu banán, to mi vždycky docela šlo. No ale nakonec jsem udělala ještě jednu díru šroubovákem takhle z boku a zase bouchám a najednou křup a už to šlo, skoro samo. No ono, haha, sranda, ale pokud byste to zkoušeli, tak pozor na ruce, raději to neskoušejte vůbec, ale dívej, jaká to je krása, ukážu ti to ze všech strán i zevnitř. A jinak jsem vám chtěla říct, že kokos je mňam. A kokosová voda taky. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, budu ráda, když to napravíte. Děkuji moc.